Ahoj, já jsem Fandorstyle. Takže ze školou jsme byli na Bowling Sky 4. díl a musím říct, že to bylo moc super. To můj Matyáš Urgas youtuber. Tohle je můj Biral 12. Takže já jsem byl na Bowling Sky 4, tohle je aplikace Temu. Tohle je nějaký foťák, kde fotí. Tohle je restaurace. Takhle to vypadá, i když dám strike. Logo Bowling. Mini Cooper S stojí několik korun. Jsem ve starém autě. Tvarušky z Olomouce. On se ptá. Určitě. Já jsem měl pizzu šunkovou, 2 youtubeři jsou tam. A můžete vidět, že jsem teď v koupelně. Tady jsou poháry. A teď tu sedíme. Tam je lavice Future World. Já jsem zhodil 10 hier. Ahoj lidi, tady Fandorstyle. Já jsem získal ocenění za bowling. Bowlingová dráha to je. Sportovní listina. Na Androidu nahrají toto video. Já jsem winner, vítěz. Já jsem byl první. Maty natáčí video, kamerový systém. A to je už konec.